Hokejisté Zlína uzavřeli špatnou sezonu domácí prohrou s Karlovými Vary. Klub nejspíš opustí několik klíčových hráčů. Horodín hostil mezinárodní klání v řecko-římském zápase. Domácí Sokol získal 15 medailí, ovládl i prestižní soutěž družstev. Startuje jarní část krajských fotbalových soutěží. Kyjov v okresním derby podlehl Ratíškovicím. Takový byl jen nástřel toho, co nás ve sportu dnes čeká. Vítejte. 5 porážek v řadě si na závěr sezony připsali hokejisté Zlína. V posledním duelu doma nestačili na Karlovy Vary. Nejsložitější bitva ale Ševce teprve čeká. Připravit konkurenceschopný tým pro příští ročník. Klub totiž opouští hned několik klíčových hráčů. Po 9 letech, ve kterých Zlín vždycky bojoval v play-off, přišlo vystřízlivění v podobě duelů o záchranu. A na zájmu diváků to bylo znát. V hledišti se krčili jen ti nejvěrnější. Na utkání s Karlovými Vary jich dorazilo jen něco málo přes 1000. No tak my jsme chtěli dneska ten zápas bezpodmínečně vyhrát. Chtěli jsme se rozloučit s tou sezónou nějak. Myslím si, že nějak celý zápas se nám to trošku dařilo. Po 2/3 Ševci vedli 2-1. V úvodu závěrečné periody ale během půl minuty dvakrát inkasovali a zápas ztratili. Jediným výraznějším světlem v šedivé sezóně se stal 17-letý útočník Filip Chytil. Určitě jsem získal hodně zkušenosti a hlavně jsem přibral a všechno, co k tomu patří, a v posilovně a abych se tady udržel, a myslím, že to bylo dobré. Zlínu už v play-out o nic nešlo, a tak zapojil mladé hráče z okolních klubů. Gojiš, Kratochvíl, Kolařík. Pro fanoušky zatím neznámá jména, příští sezonu ale možná základní sestava Ševců. Teď odchází vlastně asi kluci nějací, co jsem slyšel, tak myslím, že určitě bude to potřeba nějaké mladé doplnit. Podle zatím nepotvrzených informací klub opustí kompletní první lajna. Holík s Bukarcem mají údajně namířeno do Ruska. Říčka do pražské Sparty, kde by ho měl doplnit urostlý obránce Kotvan. Vývoj sezóny ovlivnila hra v početní výhodě, respektive nevýhodě. Při přesilovkách byl Zlín bez zubí, v oslabeních zase dostával hodně gólů. Právě to se nejtrestanějšímu týmu základní části extraligy zřejmě stalo osudným. Samozřejmě se tomu věnujeme, jsou to klíčové situace. Trenéři zkoušeli od začátku nějaké složení, prostě, ale je to hodně o hlavě. My jsme to měli v hlavách, prostě nedali jsme si 3 přihrávky třeba po sobě. Zlínským hokejistům se vedle špatných výkonů na paty lepila taky smůla, jako třeba při tyčce, kterou v závěru utkání nastřelil Kovařík. Situaci posuzoval i rozhodčí u videa. Gól to nebyl, a tak Ševci prohráli i poslední zápas sezóny. Pro zlínské hokejisty sezóna skončila. Led na zimním stadionu Luďka Čajky se ale zatím rozpouštět nebude. Krajské město totiž hostí premiérový ročník projektu Duben na ledě. Nejmladším hokejovým nadějím z regionálních klubů se budou po 3 týdny v roli trenérů věnovat například Petrové Čajanek s Leškou nebo Jaroslav Balaštík. Horonínský hokej přichází o jednu z klubových legend. Svou bohatou kariéru ukončil obránce Drtičů Petr Pokorný. Oranžovo-modrý dres oblékal 13 let. O možném konci s hokejem opatrně mluví taky kapitán týmu Petr Peš. Chce se více věnovat rodině. Po reprezentační přestávce se znovu rozběhla ženská interliga. Házenkářky Veselí nad Moravou v utkání s Olomoucí živily už jen teoretickou šanci na postup do play-off. Házenkářky Veselí se na konci sezony potýkají s početnou marotkou. Zranění kolena vyřadilo ze hry klíčové střelkyně Janu Šustkovou a Márii Olšovskou. Skoro jsme museli změnit tu taktiku našu útočné hry, a protože jich jako strelkyně samozřejmě nahradit nedokážeme. Zatím nemáme tam také strelkyně, které dohodí z té vzdálenosti. Šanci tak dostali méně vytížené hráčky, včetně dorostenek. Interligovou premiéru si odbyla například 18-letá Kateřina Klimešová. Proti Olomouci si připsala 2 góly. To jsem vůbec nečekala, já jsem právě myslela, že budu sedět celý zápas, ale... No a jak potom řekl, že mám jít střídat, no tak jsem se trochu bála. Panenkám proti Zoře utekl začátek. Než se domácí házenkářky rozkoukali, prohrávali 0-3. Celý první poločas tak byl ve znamení stahování manka. Hanačky střelecky táhla hlavně Tereza Kubáčková, která proměnila 6 7-metrových hodů. A stejný počet branek vstřelila i ze hry. Vstup do druhé půle ale Hanačky podcenili a dobře hrající Veselanky i díky výborným zákrokům brankářky Simony Lekešové skóre ve 43. minutě otočili.
O těsný náskok ale Panenky přišly a s Olomoucí nakonec po statečném výkonu prohráli 25-27. Na házenkářky Veselí nad Moravou taky letos čekají pouze boje o záchranu. V pátek se navíc představí na hřišti lídra tabulky v Michalovcích. Palubovku sportovní haly Teza v sobotu pokryly Žíněnky. Na letošní velké ceně Hodonína v řecko-římském zápase se představilo téměř 240 bojovníků z 8 evropských zemí. Pořádající Sokol vyslal do turnaje 30 nadějí. Cenné zkušenosti v nabité konkurenci sbíral například 12-letý Tomáš Kocián. Vícemistr České republiky ve volném stylu se představil ve váhové kategorii do 80 kg, kde narazil i na zahraniční soupeře. Talentovaný mladík domácí publikum potěšil ziskem stříbrné medaile. Já dělám zápas 5 let a vlastně jsem se k němu dostal 7, protože mamka po mně chtěla, abych uměl nějaký bojový sport, aby se uměl bránit. Kromě Kociana se ve sportovní hale Teza představili další 30 hodonínských nadějí. Domácí Sokol měl zastoupení ve všech 3 věkových kategoriích od 8 do 13 let a trenéři tak měli co dělat, aby před zápasy každému ze svých svěřenců stihli udělit předzápasové pokyny. Dětí nám přibývá, ale pomalu, chce to velkou píli a dělat náborové akce, naživo, živé ukázky, nic jiného nezabírá. Nejhorší je do něho dostat ty základní návyky, gymnastické návyky, s tím souvisí padání, no, až toto všechno zvládneme, což může trvat i rok, u některých 2, tak se pouštíme do té specializace, no, takže chce to všechno svůj čas. Kromě hodonínských zápasníků o poháry a medaile bojovali taky závodníci z dalších 7 evropských zemí. Na jihu Moravy se představili borci ze Slovenska, Polska, Ukrajiny, Maďarska, Slovinska, Chorvatska, Srbska a Rumunska. Navzdory silné konkurenci členové domácího Sokola ovládli prestižní soutěž družstev. Druhou příčku obsadil Havlíčkův Brod, třetí byl Krnov, čtvrtá Budapešť a pátý Temešvár. V soutěži jednotlivců získali hodonínští zástupci 2 zlaté, 5 stříbrných a 8 bronzových medailí. Uherskobrodští fotbalisté porazili doma 3-1 Starou Říši. Dvakrát se trefil David, jednou z penalty Pacl. Broděné tak dál prohánějí lídra divize D z Hodonína, na kterého ztrácejí 3 body. Jihomoravané o víkendu zvítězili 3-0 na hřišti Žďáru nad Sázavou. Do jarní části o víkendu vstoupily také krajské fotbalové soutěže. Ve Starém Městě se domácí Jiskra představila proti poslednímu celku tabulky z Ostrožské Nové Vsi. Fotbalisté Jiskry Staré Město po podzimní části skončili na 2. místě 1. B třídy. Fanoušci začínají nahlas mluvit o postupu. Trenéři ale zatím stojí pevně nohama na zemi. Chtěli bychom plynule navázat na ten podzim a když to půjde, tak samozřejmě bychom chtěli čeřit tu horní část tabulky. Zcela opačné starosti má celek z Ostrožské Nové Vsi. Ten je se 3 body beznadějně poslední. Záchranářské naděje mají oživit posily, které v průběhu zimy do týmu přišly. Chtělo by to víc ještě potrénovat ti hráči, bohužel, ať je to jejich zdravotní stav nedovolila nebo pracovně, takže ještě to není úplně ono. V 13 podzimních kolech fotbalisté Ostrožské Nové Vsi nastříleli jen 17 branek a jsou nejméně produktivním týmem 1. B třídy Zlínského kraje. Nikoho proto příliš nepřekvapilo, že herně vyrovnaný první poločas skončil 2-0 pro domácí Staré Město. Tímto gólem hned po přestávce navíc Staroba zvyšoval už na 3-0. Za hosty ještě skorigoval kapitán Zálešák. Veškeré naděje ale čtvrt hodiny před koncem potopila červená karta, kterou si vysloužil Jurásek. Bohužel ve 45. a 6. minutě dostaneme na 3-0 samozřejmě, takže to nás úplně položilo. Pak jsme dali kontaktní gól a domácí trošku přestali hrát, my jsme se malinko zlepšili, ale navíc jsme neměli. Staré Město se díky výhře posunulo na 1. místo 1. B třídy. Příště se představí v Březolupech. Ostrožská Nová Ves hostí další tým z čela tabulky Buchlovice. Domácím zápasem proti tradičnímu rivalovi z Ratíškovic vstoupili do druhé poloviny sezóny fotbalisté Kyjova. Tým trenéra Čady chtěl v derby navázat na závěr podzimní části, kdy na hřišti ratíškovického Baníku zvítězil 2-0. Kyjovu ale jarní premiéra nevyšla. Už ve 3. minutě inkasovali po gólu hostujícího útočníka Voříška. V kabině jsem před zápasem říkal, že musíme proměnit první šanci, že? Měli jsme mu v 1. minutě, bohužel Martin Dufek se nám před gólem málem nedal a v zápěti jsme po hrubé chybě dostali branku, že?
Ratíškovice v zimní přestávce obměnili vedení klubu i realizační tým. Trenérovi Baníku Petru Kotázkovi sobotní premiéru zpříjemnil například Bábíček. Když využil nedorozumění gólmana Měchury se zadákem Kůřilem a pohodlně zvýšil na 2-0. Ratíškovice mohli po přestávce své vedení ještě navýšit. Novopečený otec Kordula ale mířil z hranice 16 pouze do tyče a maléř hlavičkoval po rohu do břevna. Spokojenost veliká, konečně oproti přátelským utkáním tam byla dneska vidět bojovnost nasazení, takže spokojenost, ačkoliv od 70. minuty Kyjov převzal iniciativu, tak si myslím, že jsme to zvládli. Fotbalisté Kyjova zůstali v první A třídě po domácí porážce 0-2 z 15 body 11. Baník přerušil sérii 4 proher a po triumfu nad okresním rivalem se v tabulce krajské soutěže posunul na 7. místo. Hodoničtí futsalisté dál živí naději na záchranu v nejvyšší futsalové lize. Ve Vysokém Mýtě zvítězili 4-2 a udrželi si jednobodový náskok před sestupem ohroženým Třincem. Jenže zatímco oceláři v závěrečném kole hostí poslední Hradec Králové, Jihomoravané základní část ukončí doma proti lídrovi soutěže s Chrudimi. Prvoligoví volejbalisté Starého Města slaví nečekaný bronz. Po prohře v semifinále totiž uspěli v souboji o třetí místo. Na palubovce Českých Budějovic totiž zvítězili 3-1 na sety. Více než 300 motokrosových jezdců se představilo v bývalém pískovcovém lomu v Boršicích. Pořádající enduro tým připravil 4 kilometry dlouhou trať, na které závodníci kroužili v časovém limitu 100 minut. Na motokrosové trati s písečným podkladem v Boršicích čekala na jezdce celá řada výjezdů, zatáček a skoků. Tuto trať hlavně využívají motokrosaři a my jsme využili ještě tam, v uvozovkách jsme byli puštěni dál do lomu na jeden závod, tak jsme tak natáhli takovou trať, aby to opravdu prověřilo všechny schopnosti jezdců. Nedělní závod se stal první akcí pro enduro jezdce před mistrovskými boji. Své dovednosti závodníci otestovali ve 4 kategoriích: hobby, open a veteráni nad 40 a 50 let. Akce se těšila velkému zájmu. Tady v této oblasti Zlínské zájem velký, je tady spousta hobíků, profesionálů, třeba náš tým, Enduro TA Slovácko, ten jezdí mistrovství republiky CAMS, je nás 13 jezdců. Jedním z jezdců domácího enduro týmu je Miroslav Hanák, rodák z Medlovic. Letos oslaví 50. Věk ale jeho výkon nelimituje. V kategorii nad 40 let si vyjel pěkné 7. místo. Trať byla hodně náročná, myslím, že prověřila všechny jezdce fyzicky i psychicky. Jezdci v závodech museli zvládnout více než 50 kilometrů náročné trati. V kategorii hobby se s ní nejlépe vypořádal Jiří Lečbych ze Zlína. V kategorii open zvítězil Jiří Pach ze Šternberku. Mezi 50-letými byl nejlepší Zdeněk Halata z Friedlandu a kategorii veterán 40 ovládl Marek Nešpor z Domašova. Házenkářský souboj třetího se čtvrtým celkem Zlínské ligy starších žáků hostila sportovní hala v Uherském Hradišti. Domácí slovácká Slávia na palubovce přivítala Sokol Luhačovice a soupeře v tabulce vyprovodila jednoznačně 29-19. Na podzim starší žáci Uherského Hradiště zvítězili v Luhačovicích o 11 branek. Ve velkém stylu začali i jarní odvetu a brzy si vypracovali 10-brankový náskok. Luhačovice doplatili především na neskušenost. Oni mají mladý tým, polovina týmu je poskladaná z mladších žáků, takže o to mají těžší. No. Trenér Lorenz pro změnu počítal ztráty. Na lavičce museli kvůli zranění zůstat hned 3 hráči ze základní sestavy. Za rozhodnutého stavu si ale domácí kouč mohl dovolit luxus v podobě možnosti prostřídat všechny hráče. Viděl jsem, že už máme vítězství, že už je naše, takže jsem zkoušel kluky střídat na postech, na kterých klasicky nehrávají. Uherské Hradiště porazilo Luhačovice 29-19 a upevnilo si tak své třetí místo v tabulce. Dovedli jsme v celku dobrý výkon, ale mohli jsme to zahrát i líp. Byly tam neproměněné branky, signály byly v celku chybné. Nedařilo se nám v celku, ale jsem rád, že jsme vyhráli. Do konce sezóny odehrají starší žáci Uherského Hradiště ještě 4 zápasy. Jejich cíl skončit v tabulce do 2. místa rozhodně není ztracený. Témata dnešního sportovního magazínu jsme vyčerpali. Další zase příště, třeba z futsalového utkání Hodonína s mistrovskou Chrudimí. Jedině výhra domácím zaručí záchranu v nejvyšší soutěži. Úvodní hvist zazní tento pátek v 8 hodin večer. Na viděnou.